OK, takže čau lidi, já jsem Kuča. Kus, já jsem Cezuman. A my vás vítáme. Další video z Minecraftu. A dneska přestává už veškerá legrace, protože Cezumane, a sakra, co to tady máme dneska? Byl jsem donucen natočit takovouhle blbost, protože mě to absolutně nebaví, bojím se toho a nechci to točit, protože se bojím, že něco na mě tady vybafne a... Lidi, dneska to nebude sranda, už vidíte červený měsíc, to není nic dobrýho. Jo, kámo, to je hodně creepy. Kámo, co dneska máme, Red Steve'a dneska. Jo, dneska máme Red Steve'a, vy jste si to sami odhlasovali, toho Red Steve'a? Minule jsme měli Green Steve'a a hodně se vám to líbilo. Takže lidi, pojďte sem dát co nejvíc lajků, protože pokud tady budou lajky, budeme pořád točit tyhle horory. My vždycky ty videa chceme točit jenom podle toho, jak vás to baví. Takže pokud chcete další díly, dejte sem like, jinak to nebude pokračovat, záleží na vás. Podle toho se vždycky rozhodneme. A každopádně... Já si musím brnění radši. Každopádně se taky jdu vzít brnění. Pište do komentářů časy, protože my si třeba to nemusíme ani všimnout. Ten Red Steve na nás může vybuffnout, to si určitě všimnem, ale on třeba v pozdálí může být, takže určitě pište časy, jestli ho uvidíte. Tady vidíte časy pomůže. Z minulého videa, takže se můžete kouknout znova na minulý video, protože hodně vás tam psalo komentáře, kde se právě objevil ten Green Steve a my jsme si ho ani nevšimli. To samý se stane asi dneska, takže prostě pište do komentářů. Snad ne, prosím. Pište do komentářů časy vlastně, kdy se tam objevilo něco divného. Prostě do komentářů pište časy tohodle videa, kdy jste si všimli něčeho divného nebo něčeho podezřelého, protože my si toho prostě nemusíme všimnout, jo lidi, takže fakt buďte pozorní, jde tady o život, podle mě. Two hours later. Jo, teď by to mělo být dobře, CZ. Doufám, jo, že jo. Já jdu hodit, kámo, 3, 2, 1, bum. OK, nice. Pořádně pálí, ne, protože já to nehodil. OK, aho, OK. Oh, oh, aha! Kámo, já jsem z toho dva hity. OK. Nevím, proč to poprvé nešlo teda. Ono by se tady měly generovat nějaký jakoby divný věci, takže tak. A budeme teda na výpravu. Já tam nevidím, jestli si všimneš tam toho stromu. Ale tak to už bylo něco. No, to bude asi až za díl, takže jdeme na to a asi zatím střih, než se něco najde. To bude trvat dlouho. OK, takže zase tak dlouho to netrvalo, ono to fakt byl tady kousek. Takže tak, já myslel, že to bude trošku dál. Já jsem to říkal, že to je fakt kousek. Kámo. To je kousek. Počkej na mě, nechoď tady bez mě. A kámo, tady se mi to už nelíbí. Ko! Jo, ale tady to nic není asi. Kámo, jsem stupil, ale jako vypadalo to jako past. Lidi, sledujte pozorně, protože tady člověk neví, co se stane. Kámo, aha. Co to je tady to? Kámo, tohle, neříkej mi, že je to to, co je naopak, jak píše. Hrtít. Počkej. Jo. Zdrhej. OK, to jsi šlápnul ty, nebo? Já nevím, prostě jsem slyšel... Jo, to vypadá jako past... Kámo, tohle píše Herobrine, to je naopak, koukej. Kill, tady to je dead, kill, to píše Herobrine, ale ten to píše do chatu, když se ti spawne. Takže počkej, nechceš mi říct, že bude dělat to samý, co Herobrine skoro. Že já nevím, tady... já doufám, že ne. Takže to na tomto listí jako je, že nespadne, když tady není to... Kámo, mě se teď zdálo, že jsem ho viděl. Kámo, já jsem se říkal, kde jsi, kámo? Pojď sem, prosím. A teď si nejsem jistý, kámo. Kam jsi zmizel, kámo? A teď si nejsem jistý. Kam jsi zmizel? Mně se zdálo, že problik. Kámo, mně se zdálo, že problik. Kde jsi? Kámo, mně se zdálo reálně, že tu problik. Kámo, mně se to nelíbí, ty sloupy. Počkej na mě, kámo, ty mi furt utíkáš, a teď nechci být vzadu sám. To je ono zhorší, jak ten Green Steve, podle mě, třeba tohleto. Kámo, kde jsi? Pojď za mnou. Tady počkej, já jdu dál. OK. Nemusím to očkovat, že ne. Tak jsi debil. Kámo! Jestli se Lex... To za náma nebylo za... Počkej, bylo to zapálený, když jsme sem přišli, nebo ne? Kámo, tak já fakt nevím. To nebylo zapálený, kámo. Držíš to? Kámo, to se buď zapaluje samo. Kámo, jak jsi tam byl? Kámo, co to zapálilo? Čum. Kámo... Aha. Kámo, to se zapálilo. To reálně buď se zapalují ty sloupy samo, jakoby, že se to třeba občas zapálí, ale to je... Proč se mi, kámo, proč se mi... Inventář objevila točka tady, tak koukej. Já jsem nic inventáře neměl. Vidíš to? What the fuck? Kámo, já fakt ale stejně samo. Ty mě trolíš teďko. Ne, kámo, já jí fakt. Proč bych jim měl v tom? To je divný, kámo. Já jsem lagoval, jako jsi zmizel. Někdo si, mám se na to portnout? No, tak asi se portní klidně, tady portnu, je to jedno, když jsem zmizel. Já teď nechci jít sám, kámo. Jdeš první. Ne, já tam, ty jsi mě schodil. Sorry, kámo. Kámo? Skoč sem. Kámo. Tam bude nějaká past, ne? Nemačkej to, tohle past, kámo. Já se kouknu. Počkej ještě. Okej, okay. No tak počkej. Tam, jako prosrandu. Oh, co?
kámo? Co děláš, kámo? Od... Kámo! Proč to odpálil? Já ale na to neklik! Ty jsi na to kliknul. Neklik! Počkej, to je rozsvítím. Já na to neklik právě. Klikl jsi, ne? Ne, neklik právě. Kam mě se reálně no to zdálo. WTF. Ale já jsem na to neklik. Kam a já jsem na to fakt neklik. Koukni se pak na video. Toto tam nechám. Kamu, co to je? Tam bude nějaký barák. Kamu, my jsme našli dům. Kam, no dobrý. Kamu, ta lama dělá hrozný zvuky. A je to ta lama? Jo. Kámo, to je oltář! Počkej. Hej, jsme, my jsme tam byl někde jinde, ne, ten oltář. Cože? Já jsem to zasnul, kámo, já jsem zase ten ohej nechtít. Kámo, to se přemístil? Kámo, kolik je tady lam? Aha. Víš to? OK. Bože, aaaah! Já... No dobrý, dobrý, skuť za mnou, já... No dobrý, dobrý. Kámo, jakože ty lamy nevím, no. Kámo, tady je fláček, ale to mačka nebudu, tyjo. Kámo, to nemačkej, to nemačkej to. Kámo, pojď už pryč radši tady. Já se bojím, kámo. Pojď za, jdeš za mnou? Jo, běž. O! Co? Kámo! Co? Kámo, já jsem někoho spadnu. What the f***? To si děláš srandu. Pojď se někam, prosím. Já se nebojím, kámo, já jsem někam spadnu. Kámo, to jsme jsi měli to... wofous. Ty jsi to odpálil, jo? No já právě ne. Kámo, ten tak... Red Steve reálně si tohle dělá on, tak tohle je dost vražebnější. Kámo, já se bojím. Kámo, to je nějaká džungle tady. Oh. Jako jo, je tady džungle, no. OK, kámo, jdeš na strom, já se dokouknu, vole. Co zase kámo, tu? Kámo, koukně se na ten měsíc, koukně se na ten měsíc, kámo. OK. Kámo, já tady musím... Vyhle, vás nahoru. OOOH! OOOH! Počkej! Jsi blbej? Teď... Ne... Počkej, já padám dolů. Kámo, nechci, teď nevím, jsem třeba, kámo. Kámo. Teď nevím. Já jsem se chtěl lekl jak svině. Aha. Kde seš? Ty jsi nějaký etopíry, kámo. Kam jsi zmizel? Kámo, mě se předtím zdalo, že jsem viděl Red Steve'a reálně. Kámo, ale já jsem ho fakt asi takom viděl. Ale nejsem si jistý. Kámo, co myslíš, že je lepší Green Steve nebo Red Steve? Možná Red Steve, kámo. Kámo, tamhle uhodil blesk, lol. Tam uhodil, a jo. Kámo, neznamená, že kde jakoby je ten oheň, tam on byl? A to je možný, jo. Mě to jako napadá, protože on se objevuje na těch těch asi. Jako na stromech. Počkej mě, kámo. Tak třeba jo, já nevím. Jsem ho jednou viděl na tom stromě. Ale ty se, ale, nebo jsem, jako, já bych řekl, že jo, no, ale nevím. OK, ne. Nejde to, no. Kámo, tohle je divný prostě. Tady to prostě, what the f... Rozkopij to. Tady rozsvítím, protože tady je blbý světlo. To nejde, jo, tady, jo. Kámo? Kámo, tady pozor, tady něco... Já to slyším. OK. Kámo, tady jdou pokladat torčky. To kámo, šlápnul se na něco nebo ne? Já nevím, ani nejdou pokládat torčky, mě nejdou pokládat torčky, kámo. Kámo, reálně ten Red Steve je vražebnější takovej. Kámo, mě nejdou pokládat. Co? Co je ta, počkat. To je kráva, tamhle. Tak, tam to myslíš? Jo, to je asi kráva, ale a kámo, to fakt vypadalo divně. Torčkuj to. Kámo, já tam nejdu ty jeskyně, pojď ven. To vypadalo hodně divně. Kámo, tady je zase ten chrám. A jo? A tam to pokračuje, kámo. Kámo, a jo? Kámo, kill. To je napsáno. Mně se nelíbí ten netopíři. Pryč. Kámo, tady je to oheň. Kámo, já se bojím, vole. Kámo! Se kámo! O, tak se šprt. Tady je nějaký bludiště. Proč řveš? Kámo! To je bludiště. Jseš tu? Jsem tu, no. OK. Kámo. Kámo, tady něco je. Kámo, tady je něco napsaný. Pojď sem ke mně. Kámo! Co? On tady byl na konci. Je. On tu byl na konci. Zase něco odpoluje. Green Steve. Jaká mi to odozví strašně do nižší než ten Green Steve. To jo, no.
Každopádně kámo, pojď už ven asi. A... OOO! Oh! Kámo! Co? Slepo mě asi. Ne! Kámo! Co to je? Vidíš to? Kámo, jsem mrtvej, možná. Ne, ty žiješ. Dobrý, ne, dobrý, žiju. Jsi měl lák, ne? Měl jsem lák. Kámo! My jsme to přežili o kousíček! Kámo, víš, kolik tu musel být TNTček? Já už to být nechci. Kámo, tohle už bych ukončil radši. Já to fakt být nechci. OK lidi, to bude pro dnešní video asi všechno. Doufáme, že se vám video líbilo. A kdybyste chtěli další videa, tak určitě dejte like, komentář, anebo... no, prostě zvoneček, odběr, tak znáte to. A každopádně teda děkujeme za slenutí. Já nevím, no. Mně přišlo, že jsem ho moc krát neviděl. Vím určitě o dvou případech, ale... Já jsem ho viděl jenom jednou. Nejsem si jakoby... No, spíš jednou mě bouchnul. Jistý, ale... Něco mě bouchlo, nevím co. Prostě mě něco postrčilo dolů. Jo. Ale kámo, každopádně ty pasti byly asi nejhorší. Já jsem někam spadnul, dobrý. Kámo, jakože já nevím, mě se zdálo, že jsem viděl zase na... No, a to jsem asi zdálo, já nevím. Kámo, nejhorší oblast byla ta... Podle mě ta, ne, ta jungle. Prostě taky nejvíc strašidelný tady. Kámo, tady vždycky necháš, já nechci stát sám. No kámo, tady kdyby někde byl... Mně se třeba teď fakt zdálo, že jsem ho zase viděl, ale tamhle v dálce. Jako v rohu obrazovky, ale to byl možná stíno. No, tak jo, já to vypínám, jsem rád, že máme dotočeno a... Já taky, děkujeme za sledování a mějte se a pište ty časy, takže ahoj.